Jan Kula za Žopa Liga dal spolu v podstatě začali momentálně válčit. Vydával jsem video o jejím rozchodu. Od té doby, co se rozešli, tak se toho stalo zase tolik. Úplně první věc bylo to, že Jan Kulas ukradl účet Adéle. On teda říkal, že ho neukradl, protože prý to byl původně jeho účet, ale vybudovalo ho Adéla, takže ukradl. Takže když se podíváte, tak na fotce on u nějakého popcí. A tam napsané Niky a Honza, hashtag konec Adél. Protože Honza se rozhodl, že prostě chce zničit Adélu úplně do hen. První se podíváme na vyjádření tady Adély, komunikace s vámi páteček. Podívám se pak ještě na Kulase a on i na Instagram dával, že zničí Adélu, konec Adél, podporuje různé ty hate skupiny na Facebooku, na Instagramu. Je to zvláštní, no, jakože já chápu, že prostě jste se rozešli ve špatném bla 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 a že ona ti dělala peklo v tom vztahu, ale teď nejsi o nic lepší, jakoby. Dělej, no, i když on to prostě poslal. Jo, prostě pomlouvání na streamu vyhrál. Omluva, kámo, normálně omluva pro Honzu, začnu tím, no i když on to vlastně posral, pomluvá tě, tak ho zažaluj, pomluva je trestná, to je první věc. A druhá věc, dávám tady nabídku, jestli chcete, abych udělal video, nějaký rozhovor přes takhle internet, buď to s Adélou, s Kulasem, s obojíma, mě to jedno, tak jim napište, normálně je zaspamujte, protože já bych je velmi rád konfrontoval a zeptal se na to, co to vlastně tohle to má všechno znamenat, ať už Kulase s tím, co teď předvádí s tou Adélou, že jí jednak vzal účet a že do ní fakt šije jako neskutečně. A na druhou stranu Adéla, která pomluvá zase Kulase, že měla kvůli němu modřiny a podobně. Oba dva nejsou bez viny, proto bych oba dva rád zkonfrontoval. A vy jste moje největší zbraň tady, mý diváci. Takže si to chcete vidět, napište jim na Instagram Adéle a Kulasovi a možná si potom se mnou popovídají. Protože mluví o mě hrozně, tak já chci začít nový rok prostě nově. Mm-hmm. Nechci ho řešit, chci prostě mít klid už od bývalých, chci prostě se soustředit na sebe, na moje miminko Markétku. Mě by fakt zajímalo, kdo s Adélou po tomhle všem prostě zase začne chodit. Protože víš, u Davida už to bylo vidět, ale dobře, tak potom byla s Kulasem, ale kamo, ona trýznila Davida, částečně trýznila Kulase, kam kdo si teď řekne dobrovolně, že dobře, tak teď začnu chodit za Adélou, kdo? Tady na pejsánka se chci soustředit, to je pro mě moc důležité. To, co jsem řekla, ještě jsme spolu chodili ve vztahu, to chci, nebo to říkat celý, radši je to fakt moc ošklivý. To, co jsem řekla ve vztahu prostě o Honzový mámě, to jsem trošku se tady prostě posrala, přestřelila, pardon, YouTube, že jsem zprostá. Přehnala jsem to a chtěla bych se za to strašně moc Honzo omluvit, co jsem řekla o tvojí mámě. Počkej, takže ty se chceš omluvit, ale potom jdeš na stream, kde mu zase nadáváš. Aha, to dává smysl. To není přetvářka, to není faleš vůbec ne. Zím je to. Teďka vlastně jak beru ty vitamíny, o novém roce půjdu k psychiatrovi, protože dneska už se bohužel žádným nedovolám, když je před Silvestrem, ale jednomu už se psala, protože mi to psalo, že já napíšu SMSku a dostanu prášky na uklidnění. Je to psychiatr, psycholog dohromady, takže se s ním budu chodit i na sezení povídat. Zároveň budu dostávat nějaký slabý, já nemůžu silný léky na to srdce, slabý léky na uklidnění. Kamo, takže ona je prostě extrémně zlá, zákeřná, vole, a hodně zlá na své přítele. A to je, proč je nemocná psychicky, jo, to vlastně. Jo, zatím vole. Prostě budu brát, co jsem vám ukazovala na jednom streamu, ty léky na uklidnění a budu prostě v pohodě. Já už se teďka po těch vitamínech cítím mnohem líp, jako. Jo, ona se cítí lépe po vitamínech, ona si dala ty vole B komplex a je úplně dobrá. Že nechci, že bych na streamu už nebyla zprostá agresivní nic, prostě hejty neřeším na streamu a povídám si jenom s těma lidma, co mají opravdu rádi kvůli mojí práci, jo? A hlavně říkám, já po novém roce nechci nikoho řešit. Ex takhle vyhazuju pryč, nechci o nich slyšet. Z uší vyhazuje pryč, okej. Okay. Nechci slyšet o všech, co mě hejtujou, je mi to jedno. Chci prostě chodit ven, chodit do obchodu, prostě užívat si života, dělat radosti pejskovi, Markétce si dokonce použití kočárek a jezdit si, protože já se prostě zatím... Neměla z náhodou už kočárek na tu Markétku dávno? Říkám, že v životě nechci dítě, jednou určitě jo. Ale s kým? Prostě s kým? Na to potřebuješ někoho druhého. Tak tady je menší problém, vole, potřebuješ na to dva lidi, na to děcko. Já už předem říkám, že pokud někdo teď zadolu zase začne chodit, tak to bude prostě stejný materiál jako Davida Kulasty, vole. Že se nedokáže představit normálně smyšlejícího člověka, aby si řekl, budu chodit za Adélou, to bude parádní. Takže já bych za tím posledním vztahem ex Honza udělala tlustou čáru. Prostě omlouvám se, co jsem řekla o tvojí mámě. Podělala jsem to. Teďka je sice pozdě, ale uvědomuju si to, že jsem fakt to přehnala, co jsem ve vztahu o tvojí mámě řekla. Mrzí určitě. Mě to. Fakt upřímně mě to mrzí. Aha, aha. Dámo, kdyby tě to fakt mrzelo, tak to řekneš ty vole jemu. To je první věc. A druhá věc, když někdo musí opakovat, jak to je upřímné, není to upřímné. Kamo, mě to fakt nebaví tohle. Protože to je faleš za faleš, to je čistě vymysl prostě. A mě to nebaví. Mě nebaví, když někdo dvoje mele tak. A protože ty omluvy jsou všechny úplně ty samé, já čekám, až Checkloud vydá svoji omluvu, protože na to taky budu točit reakci. Já jsem to viděl live, tu omluvu. To byla kupa sraček, hraná na emoce. Hotovo. Nechci už to řešit, Honzo. Já si chci užívat svého života, protože ta samota mě asi na dostanu trochu prospívá. A nechci to řešit, takže ti přijdu do života jenom to. Hlavně samota prospívá lidem, se kterýma nejsi. To nejlepší. Ať si máš dobře, ať najdeš práci, ať najdeš takový bydlení, jaký si přeješ, ať si v tom bydlení spokojený i v práci. A ať jednou, nebo už ji možná máš, jenom ji nechceš prostě ventilovat na internet, což děláš dobře, protože ten vztah nedávaj na internet, měj to soukromý, Honzo.
jejich soukromý ten vztah. No, to je tak falešné, to je tak falešné. Já se vsadím, že ona vole hodinu předtím a hodinu potom je prostě na streamu, kde mu zase nadává ty vole, ale tady je na něho strašně hodná. Na profilu jdeme i proti Hajs a Sibiř a všem ostatním. Na profilu jdeme i proti Hajset a Sibiř a všem ostatním. No musíme zničit hlavně Honzu. Honza je ta hlavní příčina a Nikis. Takže tady vidíme asi, jak reálné bylo to, co jsi říkal ve videu, ty vole, musíme zničit Honzu, Shineu, furt nevím, kde je ta Shina, vole, mě, Hajzeta. Teď tady vidíte, já jsem otevřen diskuzi, ty vole, debatě. Je to sice pravda, že tohle to by bylo jak balit, ty vole, ožralou 12-letou holku, ne, že bych to někdy zkusil, pro boha, prosím vás, lidi, buďme normální, ty vole. A nějaká argumentace zadalou na to, nepotřebuješ být úplně genius. Ale tak mě zajímá aspoň její pohled, chápeš? I vole toho kulase. Takže opakuju, jestli to chcete vidět, no napište mi na Instagram, ať se mnou vole si zavolají přes Discord Instagram. Honza, Nikis, Shina jsou ne... Honza, Nikis, Shina jsou teďka náš hlavní největší problém. No Honza je velký problém, no tak tady vidíš asi, jak moc teda je na něj hodná. A Honza je tady s nějakou tou Nikolou, což nevím, kdo je ty vole. Ale co jsem slyšel a co tady je v nadpisku. Z Nikoli se stává Adela s koma větší dárky a předplatné. Takhle všeho se jí zalíbily penízky ty vole, co z tohohle všeho jsou. Na FB konec Adély a hledat ve příspěvkách. Je tohle přijde ubohé ty vole. Ty prostě já chápu, že ona ti. A nevidím, co tam reálně se stalo, ale pokud se stalo něco fakt vážného, hele, je tu furt policie ty vole. Je první věc a druhá věc. Jako snažit se jí zničit tím, že konec Adély, všichni ho nahlašte, hate skupiny, si na stejné úrovni jako ona teď momentálně. Takže si myslíš, že jsi lepší a že ona ti ublížila, no ale teď tím, co děláš, tak si na stejné úrovni jako Adéla. Když někoho miluješ, jak se tvrdil, tak se určitě ze dne na den nechováš, jako by ti to bylo jedno. Ale když... No to je jakoby pravda, no, jako když on říkal, že jí miluje ty vole a teď momentálně se si snaží zničit ty vole už několik dní v kuse, hejt skupiny a všechno tohleto, oba dva jsou tací. Když ten člověk ty já manipuluje, tak tomu člověku už se za to ne... No já to říkám, prostě oba dva jsou vole provinili. Adela možná více, to uznávám, ale stejně jsou oba provinili. Takže Adela jí to dluží, slíbila, když jsem tam byl pro věci, že to ve středu, že pošle i hned Nikis 1500 a Nikis Jinice přišlo, co já vím. Takže jako, takže tak. Aha, takže Adela jí ještě jí dluží peníze, kamo. Ty vole, to je výkvět národa tohle, to fakt, že jo, kurva. Tohle je napsal Jan Kulas, pokud mě nepřestane špinit, tak podávat na tebe trestní oznámení. Chci sice vidět, kde ty, nebo Adela vezmete prach na právníky, když bych si měl teda dipnout, tak Adela jakože spíše budu mít peníze na právníky, přestože její finanční gramotnost je ty vole nulová, ale stále nějaké peníze bude mít, ale ty jsi bez práce a tvoje kamarádka je zhroucená z toho, že jí Adela dluží 15, takže tati asi úplně taky nepůjčí vole několik tisíc, desítek tisíc na právníky. Jako to hezké? Honziku, ale pochybu. Jako podat to můžeš, to 100%, ale pochybu, že by si vyhrál, nebo se to někam dostalo. Protože to, co ty děláš, taky zavání do cyberšiknou. Vytváření hate skupin, podpora hate skupin. Takže Honziku, v ten moment, co ty bys to udělal, Adela podle mě udělat to samé proti tobě. A ty bys si z toho odešel hůř, takže prosím tě. Na ty tvé lži mám i důkazy, víš to, jak jsi řekla, že jsem tě zmlátil a měla si ode mě nohu od tebe, i když mám fotku, že si spadla na schodech. No ty vole, nebylo to náhodou ještě i, že Adela říkala, že Honzu zhodila ze schodů? Nebo to byl David ještě? Ne, to je Honza, už se mi zdá, že ho zhodila. Za to, co si řekla o mé mámě, tak se taky bude řešit, máš poslední šance se mluvit a už budu řešit jen sebe. No ona řeší teď už jenom sebe, že jo, to řekla. A už se nejzabavnější. Tihle ti lidi, jak se přestanou bavit s Adelou, tak říkají, přestaň už řešit Adelo. A ta Adela je přestane řešit, oni jsou v koncích vole a stejně proti ní jedou. Víte proč? Protože na konci dne Adela je tady ten vítěz prostě. Ona se živí tím, co předvádí. Ano, rozešla se s Honzíkem, jenže Honzík se nebude živit internetem, protože Honzík nikoho nezajímá. Honzík zajímal lidi, dokud byl s Adelou, ale teď lidi zajímá kvůli tomu, že čekají, jak vyhrotí Adela. Ale už jinak nezajímá prostě nikoho. Práci taky nemá, byt taky nemá. Jakoby Honzík tady prohrál ze všech směrů ty vole. A jak tady píše, že máš poslední šanci se omluvit a řešit jenom sebe. No ona když řeší jenom sebe, tak ty proti ní stejně jdeš. Takže Honzo asi si prohrál, bohužel. No. Ještě konec Adély. Dávejte mi na můj nový TikTok sledování, prosím, ať zase brzo máme aspoň těch 80. Jak jsem vám ukazoval, tak jakoby Honzík ukradl účet Adély, že jo. Což upřímně, čistě za tohle by tě mohla dát k soudu prostě. Že to je nějaký zdroj její obživy. Ty si to ukradl. Ano, sice to byl ze začátku tvůj účet, ale to, že ty jsi ho založil, neznamená, že byl tvůj. Protože ty jsi ho potom předal. A ona tam potom budovala tu audience, ty fanoušky. Ona tady má všechny ty videa. Na všech těch videích je ona vole. Ona tam streamovala. Vsadím se, že na její PayPal je to linknuté. Honziku mě baví, když někdo prostě někomu řekne, takhle na něho hází vole, jakože trestní oznámení, ale přitom sám na něho by mohlo padnout vole třeba dvě různé. Že tohle se momentálně děje, tahle ta válka probíhá na TikToku a Instagramu, Facebooku, Shopahligadl versus Jan Kulas, uvidíme, jak se to rozvětví. Jakože jste to sledovali, můžete kopit adry, mějte se krásně, dejte odběr, čau.